Když jsme makali, tak tam dáme akorát maximální otáčky. Kontrolujeme si to. Jo, teď to nic nezkoušíš, teď je tak postavený, že já musím za to vzít, abych se tam vůbec dostal. A nebo pojď to zkusit. Teď se tam dostaneš. Počkej, přitáhnu ještě. Počkej, tahej co. Pomalu. Pomalu, ještě. Škubni, ruce. Ještě nemáš správnou sílu, no? Ale to se časem zlepší. Tak jo, takhle, jo. Teď vidím, že tady už je odpor.
No, tak tady máme první přejezd Radličkovým kypříčem. Tady tohle to jsem ani netočil, to nemá cenu. No, nějaký brambory tady ještě jsou. No, uvidíme, co z toho vzejde. V každém případě dneska už na to kašlo, abych se sem po druhý vracel. A přejedu na horní záhon, tady ze spodku. No, to mám akorát.
Dneska už to balím. Zítra se již tak přijedu ještě jednou. Čtvrt na 8. To potěší tohle. Jo. Takže zítra je taky den. Nakonec jsem teda z části dohnal tu časovou ztrátu. Takže se odeberu do koupelny a do postele rovnou.